Tak ahoj všem, dneska je sobota 18. ledna, jak vidíte, tak jdu na další závod brdského poháru. Tady v Litni, kousek od Berouna, nebo od Karlštejnu. Tady okolo zámku a v zámeckém parku se běží závody. Dospělý kategorie i dětský kategorie, teď zrovna bude startovat. Dětský závod. Tradiční součást brdského poháru. Závod dospělých kategorií je nově trošku po jiné trase, necelých 7 km. Půlka po asfaltu, půlka je terénem přes pole. Tam bude asi pěkný bahno, protože je po dešti, ale to nevadí. Běží se tady dva okruhy a už tady vidím známý tváře. Ahoj, ahoj, takže poběžíš dneska? Už konečně, jo. Konečně. Držím palce. Se to běží v pěšku. Tak a první cíle máme. Jo! Prezence teď nově probíhají přímo tady před zámkem. A start i cíl bude teda tady pod bránou. Už je tady připravená časomíra, for timing. Takové startovní číslo, pěkná, 15. A nejmladší kategorie poběží Jonáš, můj klub, 293, super. Je ta nová trasa trošku upravená. A dětský závody. Tady jsou výborný síly, tvarohy. Už tradičně tady v Litni. Další závod kluků. Co to je? Je to číslo běžecký. A co budeš dělat? Budeš závodit? Jo. Poběží svůj závod 50 metrů, nejmladší účastníci. Tak nejmladší kategorie, máme účastníka tady na 50 metrů. A že dva kluci a dvě holky. Jo. Je. Jo, běžíme. Běžíme. Tatínek tě natáčí, běžíme, běžíme. Čili první závodníky, další závodníky. Pojďte tady ke Strejdovi. Ahoj Strejdová. Gratuluju. Gratuluju, pane. Je. Medaily. Děkujeme. Do berínky pro sladkost a pro hračku. To je krásná medaile. Jo, to se dostává. Máš papání. Je. Hele, počkej, maminka, koukej, tady, Jonáši. Maminka ti upekla. Pojď pro bombónek, co? Je. Tak, ještě
Jdu stačí, děkujeme. Krásný závod. Víď? Účast bude veliká, tady hodně běžců, 5 minut do startu. Předem bylo určitě kolem 150 lidí. Startování zhruba za 2 minuty, takže poprosíme všech.
Dnešní výkon necelých 7 km, 31, 13, 4,33 průměr. Hodně pěkný. Rychlej závod. Počasí nakonec dobrý, nepršelo, takže nádhera. Tak jaký to bylo? Lepší než minulé. Minulé 56, 48, takhle. Krásně, krásně. Ještě další běžci dobíhají do cíle. A já jsem teda 20. v kategorii, 31.08. Hezký výsledek. Časomíra for timing, to je hodně práce. Hodně práce a odříkání, není to sranda. Všichni ty čipy obstarat. Ano, vracejte počálky, správně. Tak to je všechno z dnešního závodu Brdského poháru. Další závod je běh noční Dražovkou 22. února. Takže do té doby pořádně trénujte. Koukejte na moje videa, odebírejte, děkuju. Ahoj. Vypli muziku, uklidej bránu a je to. Viď? Položili to, no. Musí to zabalit na příští závod.